Ahoj ahoj, já vás zdravím, já jsem Demos a vítám vás u dnešního dílu po dlouhé době info for fans A dneska tady pro vás mám, jak už jste z nadpisů videa poznali to, co je vlastně novinky na mém kanále, ti, co mě sledují pravidelně, tak vlastně vědí, co jsou novinky na mém kanále i ti, co sledují Facebook a ostatní sociální sítě. A hlavně bych tady chtěl probrat budoucnost mého kanálu, kam teď ten kanál budu směrovat a tak dále a tak dále. Takže teď k těm uh, novinkám. První novinkou je, že jsem udělal web, webové stránky. Ano, už je to trošku delší doba, ale ten web teď teprve začínám formovat do nějaké určité takové, jak to nazvat, mm, podoby, jakou by asi měl mít, hlavně po té obsahové stránce. Tak a co najdete na mém webu, se kterým jsem si dekon vlastně nějakou chviličku posledních pár dní hrál, kromě toho, že tady mám ještě daný Nabylbay fond, to klidně pomineme. Tak vlastně tady vždycky najdete nějakou úvodní stránku, je to vlastně nějaký, vždycky ten obrázek se mění podle her, který hraju. A když potom si scrollejme dolů, tak zaprý tady máte teda vždycky nahoře menu, po případě máte menu tady. A co v tom menu najdeme? Když mě najdeš, poru kliky na všechny moje sociální sítě. Dále tady, tady jsou ikonky na sociální sítě, poslední vydaný videa a potom jsou tady teda Steam hry, co jsem vlastně za poslední dva týdny nahrál na Steamu a jaké to byly hry, že můžete vidět i takhle vlastně moji aktivitu. potom tady uvidíte nějaké nějaký moje častokladné dotazy a pohrál jsem si, že jsem sem vlastně dal i průkliky na jednotlivé stránky, na unboxingy a tak dále. Dále je tady moje PC sestava, je tady teda fotečka mojí PC sestavy a potom teda podrobný rozpis, plus zase průkliky na různé unboxingy, po případě, kde můžete stáhnout ty dané programy, přes které nahrávám. Donej donate asi můžu nechat bez komentáře. Potom jsou tady vždycky budou e, do budoucna e, na nějaký nějaké vlastně aktivní ankety, které jsou v tuto tu chvíli. Potom je tady ke to je taky poměrně hodně důležitý. A nebo důležitý, jsou tady prostě zatím jenom tapetky, do budoucna tam toho bude víc, třeba i savey do her a tak dále. Dále jsou tady potom seznamy sérií, to určitě můžu doporučit kouknout, jsou tady vlastně aktuálně rozehrané hry, potom uh, hry, jaké plánuju hrát do budoucna a samozřejmě i seznam dohraných her. A potom je tady teda ještě důležitá věc, stránka ke sdílení vašich videí, kam vy můžete dávat uh, vlastně svoji tvorbu, dělat si tady reklamu. Tady si můžete prostě dělat reklamu. Vidíte, že už tady nejsou jenom moje videa. Je tady teda drtivá většina mých, zatím jsem tam nejaktivnější, ale už jsou tady i prostě ostatní lidi. Takže určitě doporučuji kouknout sem a udělejte si tady reklamu. Sem si prostě dávejte svoje videa. Samozřejmě doporučuji potom dodržovat ty pravidla, které tady jsou. No a potom bych s vámi chtěl ještě určitě probrat e, nějakou budoucnost mého kanálu. A to je to, co teď on bude vlastně startovat Vánocema. E, vzhledem k tomu, že teď on reinstalu počítač, tak vlastně... Nebo mám v plánu reinstalovat počítač, tak vlastně teď on byly po dohrání Assassin's Creed Liberation pouze Skyrimy. I když Skyrim je dobrá hra, myslím si, že nikomu se nemůže, nemůže zahnusit, i když neměla takovou sledovanost, ale... Zase jsem rozjel několik různých let's play sérií a na to bych chtěl navázat. Rozjel jsem let's play série Portál 1 a bude nás teď čekat po Portál jedničku, nás bude, po jedničce nás bude čekat, čekat uh, Portál 2. Uh, potom chci rozjet let's playovou sérii The Mirror's Edge. A dále jsem rozjel let's play sérii Desmondova cesta, což je vlastně takový dodatek ke hře Assassin's Creed Revelation, ono to je vlastně součástí té základní hry, ale moc lidí to netočí. No a teď on k tomu hlavnímu, co vás asi nejspíš zajímá, to je to, co budeme streamovat teďkon v nejbližší době, a hlavně o Vánocích. O Vánocích budu mít spoustu volného času, takže budeme streamovat opravdu několik hodin denně. A uh, hlavní hrou, kterou budu streamovat o Vánocích, tak si chci zaplatit měsíc uh, na Ofiku. Na WoWku, takže World of Warcraft, Warriors of Draenors. Takže kdo doteďka neviděl datadisk WoWka, jak fungují garyzny, jaký tam jsou vlastně questy a tak dále, tak vlastně všechno toto teďkon můžete vidět, protože budu především levelit postavičky, možná i nějaký equipping, možná vám ukážu i nějakou trošku rozběhlejší postavičku, můj hlavní a tak dále. E, další, co potom chci začít hrát teď teda až po reinstalu počítače, tak si chci nainstalovat uh, Warcrafty 3. Ano, slyšíte dobře, je sice stará hra, hodně stará hra, ale uh, já jsem vlastně nikdy nedohrál kampaň. já jsem vlastně ani kampaň nikdy prakticky nehrál, teda kromě nikdy toho času před rokem, kdy jsem ji rozehrál, jenom jednu část té kampaně. Takže já bych chtěl kompletně na streamech hrát kompletně celou kampaň Warcraftu 3. A to samozřejmě Rain of House i Frozen Throne, což je vlastně datadisk. A Potom ještě třetí streamovací série, kterou potěším asi hodně z vás, tak to bude Assassin's Creed 4, Black Flag a samozřejmě potom i Freedom Cry. Takže já doufám, že tím letním se vám udělal radost. To jsou vlastně teď série nebo hry, se kterými se budeme setkávat opravdu hodně, hodně často. A co nás potom bude čekat do budoucna? Ještě zatím nebudu nějak nad tím moc přemýšlet, ale viděl bych to potom asi na zaklínači jedničku a pak zaklínači dvojku jako e, streamovací sérii. No nic, takže to je asi tady k tomu všechno. No a samozřejmě ještě jedna důležitá informace je to, že někdy mezi svátkama, ještě si netroufnu říct úplně přímo kdy, ale myslím si, že by to mohlo být asi buď sobotu 26. nebo pondělí 28. po případě úterý 29. Ještě čas nemám přesně stanovený, protože nevím, jak kde budu jezdit po příbuzenstvu a tak dále. Ale co bude, bude speciál za tisíc odběratelů, kterých jsem dosáhl před dvěma týdny. A tento speciál bude, jak už zase moji skalní fanoušci vidí, tisíci minutový livestream. Když si to hodíte do kalkulačky, tak tisíc minut, pokud vidíte 60, jo, tak vám dá číslo nějakých e, 16 hodin a e, k tomu ještě něco malinko půl hodiny potom, 16,66. Takže řekněme, že včetně nějakých pauziček a tak dále bych ten livestream chtěl udělat 17-hodinový. Pokud dobře počítám, bylo by to o tom, že bych začal, že bych začal v 7 hodin ráno a skončil v půlnoci. Po případě začal v 8 hodin ráno a skončil v 1 hodinu ráno. Jo, ještě uvidíme, jak to, jak to, vymyslím. Samozřejmě tam budou nějaký pauzičky na nějaký oběd a tak dále, takže s tím určitě počítejte. A právě proč ještě nevím ten den, kdy to budu tenhle ten live dělat, protože abych tady měl být asi dva nebo tři dny úplně absolutně sám doma. To znamená, že na takovou akci fakt budu mít úplně maximální klídek, nakoupím si prostě energiťáky. Mimochodem, mají tady u nás ve Slevě uh, Nechci dělat žádnou reklamu, ale kaktusový, kaktusový BS, jo, nebo BS, takže za 16 korun, takže to je úplně luxusní cena, takže nakoupím ty. <laughs> A uh, budeme teda pařit potom celý den nějaký program samozřejmě připravím, ale drtivou část programu budou tvořit ty hry, které jsem před chvílí jmenoval a to teda World of Warcraft, potom Black, uh, Assassin's Creed 4 Black Flag a Warcraft 3, plus ještě do toho samozřejmě vložíme nějaký City Skylines, po případě Skyrim, ještě uvidíme, možná i nějaký webový hry bychom mohli zahrát. Ten program bych chtěl, abyste mi vy pomohli postavit, takže uvidíme, co z toho vytěžíme, co z toho vymyslíme společně. Určitě toto ještě bude nějaký dotaz potom na Facebooku, až bude nějaký známý datum, kdy to bude, ale předpokládám, že do toho týdne bychom to měli stihnout. Já vám díky, že jste se dívali na tohleto video. Ježíši Kristi, já tady zase kecám takovou dobu a ah, už tady se kecám 7 minut. <laughs> tak jo, mějte se fajn a čau čau ahoj.